Ahoj pejskaři, kynologové a milovníci psů. Rádi mlsáte ořechy a chtěli byste se podělit se svým psím parťákem? Jenomže si nejste jistí, jestli je to dobrý nápad? To záleží na druhu ořechu. V dnešním videu si řekneme, jaké ořechy a semínka jsou pro pejsky vhodné a které by naopak jíst vůbec neměly. Ale vždyť pes není veverka. Nebo jo? Začneme semínky. Některá semínka jsou totiž pro svůj obsah živin skutečně zdravým zpestřením jídelníčku psa. Jo, a bavíme se samozřejmě o semínkách nepražených a nesolených. Která semínka jsou tedy pro pejsky nejlepší? Konopná semínka jsou úplná výživová bomba. Obsahují esenciální mastné kyseliny omega-3 a omega-6 a kromě toho v konopných semínkách najdete další skvělé živiny jako třeba mangan a hořčík. Slunečnicová semínka. Najdete v nich silný antioxidant kyselinu linolovou, která umí spoustu užitečných věcí. Například potlačuje ukládání tuku, brání odbourávání svalové hmoty, napomáhá hojení ran a udržení optimální hladiny cukru a posiluje imunitu. Slunečnicová semínka mají navíc vysoký obsah vitamínu E, kterého je při barfování často nedostatek, a obsahují také vitamíny B6 a B9. Dýňová semínka jsou další variantou semínek, která můžete pejsku je přidávat jak do krmné dávky, tak jako zdravý pamlsek. Mají vysoký obsah esenciálních mastných kyselin, ale ve srovnání s konopným semínkem mají jiný profil mastných kyselin. Dýňová semínka mají oproti nim vyšší obsah kyseliny linolové a nižší obsah kyseliny alfa-linolové. Kromě toho je v nich také vysoké množství hořčíku, manganu a tryptofanu, což je skvělé i pro pejsky nervózní či reaktivní. Navíc obsahují také sloučeninu jménem kurkubitin, která působí proti vnitřním parazitům. Lněná semínka jsou bohatým zdrojem bílkovin, vlákniny a mastných kyselin. Jejich zařazení do psí stravy pomáhá mimo jiné zmírnit záněty, předcházet obezitě, vylepšit střevní mikrobiom a zlepšit stav kůže a srsti. Jsou také plné důležitých vitaminů a minerálů, jako je měď, hořčík, vitamin B1 a fosfor. Aby je pejsek dobře strávil, je ideální podávání ve formě čerstvě namletých semínek, případně ve formě zastudena lisovaného oleje. Nekupujte semínka namletá, protože při skladování rychle žluknou a mohli byste tak nadělat víc škody než užitku. Chia semínka jsou pro pejsky zdravá v malém množství. Obsahují vitaminy skupiny B, mastné kyseliny, vlákninu, antioxidanty a minerální látky, jako je vápník, fosfor či hořčík. Chia semínka se dobře skladují a snadno nežluknou, můžete je tedy kupovat již namletá. Vybírejte semínka v biokvalitě. I vybíraví psíci je jedí zpravidla rádi pro jejich jemnou vůni a chuť. Můžete jich dávat zhruba čtvrt čajové lžičky na 10 kg hmotnosti pejska. Nejlepší je předem namočit do vody a vytvořit z nich takový puding. A co se zamolá semínka? Pro pejsky nejsou škodlivá a často jim voní a chutnají a obsahují také hodně vitaminu E. Můžete pejskovi čas od času dopřát jako pamlsek, ale pravidelně nepodávejte. Hůře se tráví a mohou způsobit nadměrnou produkci trávicích enzymů slinivkou do dutiny břišní, což by mohlo vést k jejímu poškození. A jaké ořechy jsou zdravé pro psy? Psi mohou jíst většinu druhu ořechu. Je ale důležité je podávat vždy s mírou. Nezapomínejte, že mají poměrně vysoké množství tuku, což může vést k podráždění zažívání u pejsku s citlivým žaludkem a nebo u psů se sklonem k zánětům slinivky. Psům, kteří mají problémy se slinivkou, ořechy raději nedávejte. A teď se pojďme na oříšky podívat konkrétně. Mandle jsou stejně jako semínka skvělým zdrojem mastných kyselin. Mají také vysoký obsah hořčíku, vitaminu E a manganu. Para ořechy jsou zajímavé pro jejich opravdu vysoký obsah selenu. Dále obsahují také zdravé mastné kyseliny, hořčík a měď. Para ořechy patří ale zrovna k těm nejtučnějším, takže u nich platí, že méně je více. Piniové oříšky se někdy nazývají i piniová semínka. Jedná se totiž o semena některých odrůd borovic. I na těch si psíci mohou pochutnat. Obsahují mnoho minerálu a navíc taky karotenoid lutein, který je prospěšný pro zdraví očí. A co vleské ořechy, které mnoho pejsků baští s velkou chutí? Informace o tom, zda jsou pro pejsky vhodné či nikoliv, se často dost různí. Jak to tedy je? Klasické vlašáky jsou pro pejsky naprosto v pohodě
a obsahují vysoké množství omega-3 mastných kyselin a antioxidantů. Navíc obsahují také sloučeniny, které mohou snižovat riziko určitých typů rakoviny. Pozor si dejte ale na takzvané černé vlašské ořechy z ořešáku černého neboli amerického, latinský juglans nigra. Ty jsou pro psy totiž velmi jedovaté. Populárně arašidy můžete pejskovi dát občas jako pamlsek, a to i ve formě arašidového másla. V tom případě vybírejte ale pouze takové, které má ve složení čistě arašidy a neobsahuje žádné přídavné látky. Velkým obloukem se vyhněte určitě arašidovému máslu slazenému xylitolem, který je pro pejsky opravdu silně jedovatý. Další ale u arašidů je strašák jménem aflatoxiny. Jde o karcinogenní toxiny, vytvářené houbou zvanou aspergillus, která se vyskytuje často právě na kukuřici či arašidech. Konzumace takto plísní kontaminovaných arašidů samozřejmě není zdravá ani pro nás, ani pro našeho pejska. Někdo se proto raději jejich konzumaci úplně vyhýbá a někdo to řeší tak, že nakupuje výrobky pouze od kvalitního dodavatele. Další druhy ořechů, které váš pejsek může v malém množství jako zdravý pamlsek, jsou lískové ořechy, kešu ořechy, pekanové ořechy a pistácie. Pozor, makadamové ořechy pejskovi nedávejte nikdy, ty jsou pro něj prokazatelně velmi toxické. Tip na závěr. Chcete-li ořechy a semínka zařadit do krmné dávky pro jejich nutriční hodnotu? Postupujte následovně. Pro lepší vstřebávání živin je namočte do vody osolené špetkou soli alespoň na 12 hodin. Poté pořádně propláchněte a buď nasekejte, a nebo rozemelte. Jinak totiž často projdou v celku nenatrávené trávicím traktem, což by byla škoda. Nespoléhejte se na to, že váš psík rozžvíká. Přebytky takto upravených ořechů a semínek skladujte v lednici maximálně 7 dní, případně ještě můžete šoupnout do mrazáku. Pokud se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte a nezapomeňte kliknout na odběr. V příštím videu se podíváme na druhy zeleniny v jídelníčku psa. Mějte se krásně, ahoj!